4 varianty prolomení limitů těžby hnědého uhlí přicházejí v úvahu podle ministra průmyslu a obchodu Jana Mládka. Ten přijel na jednání a na obhlídku do uhelného regionu. Podle jedné z možností zůstanou limity zcela zachovány. Další hovoří o prolomení jen na dole Bílina. V Olomouci SA je potom variantou takzvané malé nebo úplné odstranění limitů. Prolomení limitů v dole Bílina by nemělo být podle Jana Mládka problematické. Je to také, řekněme, z politického hlediska jednodušší v tom smyslu, že nedojde ke zbourání žádného lidského sídla. Ožehavější je situace v případě lomu ČSA Severní energetické. Tam limity chrání město před zbouráním a pro jejich úplné prolomení zatím nevidí Jan Mládek dostatečnou politickou podporu. V úvahu ale připadá varianta postupu těžby jihovýchodně od Horního Jiřetína. To je varianta, která mi připadá politicky průchodná. A jinou otázkou všem zůstává, tomu se teď věnujeme, jestli taky dává smysl ekonomicky, a to už není tak úplně jisté. My jsme na těžbu v každém případě připraveni, důležité je, aby rozhodnutí padlo včas, čili ideálně v letošním roce. Severní energetická zatím nechce komentovat ekonomickou výhodnost či nevýhodnost částečného prolomení limitů. Jak říkám, jsme připraveni a budeme čekat na konkrétní obrysy toho, co vláda schválí. Pro korekci vládního ustanovení z roku 1991 je primátor města Mostu. Pokud by se tato problematika zcela zavřela a neuvažovalo se o korekcích i na tomto dole, pak by to skutečně mohlo mít neblahé důsledky na nezaměstnanost v celém našem regionu. Návrh nevítá starosta obce Horní Řetín Vladimír Bůst. Jižní část obce by podle něj byla téměř na hraně lomu. Právě nezaměstnanost a zajištění dostatku uhlí pro zásobování tepláren je podle ministra Mládka důvod, proč se limity vůbec řeší. Jednání se zástupci těžebních společností, obcí i kraje chce šéf rezortu zvládnout do března.